Toto je naše Aneška. Právě díky ní nemáme problémy s dokumenty. Aneška přesně ví, kde jaký dokument máme, kdo ho má vidět, kdo ho má schválit, kdo už ho schválil, u koho má skončit a tak dále, takže všecko maká tak, jak má. No tedy makalo by, kdyby si Aneška nezlomila nohu. Každý si teď musí svoje dokumenty ohlídat sám, takže teď vlastně máme problém s dokumenty. Kdy mají sundat tu sádru? Pak bude ještě rehabilitovat, že? No tak to je neschopnost aspoň na měsíc, to jsme na mydlení, to tak. Tak to by neměl být problém. Náš systém uloží všechny dokumenty na správném místě bez ohledu na to, jestli přišli e-mailem, přes datovou schránku nebo v papírové podobě. Ty papírové totiž jednoduše a rychle naskenujete na strojích Konica Minolta a stiskem jediného, opakují jediného tlačítka určíte, o jaký dokument se jedná. Od chvíle vzniku je dokument plně pod kontrolou systému, takže se nemůže ztratit ani dostat do nepovolaných rukou. A co se děje s vašimi dokumenty, zjistíte kdykoliv velmi snadno. Uživatelé si mohou dokumenty předávat, schvalovat je nebo k ním doplňovat údaje, ale přitom dokumenty neopouští systém. Proto vždy víte, co se s nimi děje. Cože? Že už to znáte a nemáte čas ani peníze na nákladné DMS systémy? No, naše systémy lze implementovat rychle a tudíž levně. Pokud například potřebujete jednoduchý oběh různých typů dokumentů nebo jen archiv, ve kterém naleznete, co hledáte, tak to bychom mohli stihnout bratru do týdne. No, náš systém lze snadno rozšiřovat, ale to, co získáte hnedle, je toto. Přehled o tom, kde dokument je. Kontrolu nad tím, kdo přistupuje k jakému dokumentu. Také rychlost. Předávání dokumentů teď bude věcí okamžiku. No a každá změna údajů je zaevidována. Vidíte? S našimi systémy to jde snadno, rychle a jednoduše. A je to Konica Minolta, s námi řídíte dokumenty.